Nekouř. Co ty? Pozor, auto. Slyšíme písničku. Takže dneska vyrážíme na Vinobraní. Čeká nás historický průvod. Že? Mhm. Tak vidím. A taky kolotoče. Jo, kolotoče. Na to tě užije. Půjdeš tam? Černé záda o takhle. Ťažko znáte vy starší, jak podívali ty procesy, pravda? Teď to tak šlo a pan farář, kostelník za ním, ten nesl vpředu tu ministriu, ne? A pan farář za chvíli povdají ty Joško kostelníkovi. Tak potřebuju si odskočit na malu, ale jak to mám udělat, dívej se, za náma takový průd lidí. Joška říká, pane farář, nic se nebojte, dívajte se. Jdeme po té úvozové cestě, tam je křovisko, tam se škrknete, jen to naběhnete a vrátíte se zpátky, ani to nikdo neuvidí. Tož taky ano, pan farář krksa tak, jenomže co, na neštěstí tam Joška křízu i zrovna popásal krávy. Pan farář, jak to udělali? Tož víte, jak ti chlapi ještě to oklepávají, jak se říká ten třetí Archimedeův zákon, ať klepeš, jak klapeš, po každé kapka do kalhotu kápne, že? A tož zrovna v ten moment se tam malena otřela, žduchla do pana faráza, ten, aby nespadli, to zavanglovali, chytli se jí za ocas, ta se buš krkla, hrh na to pastvisko. Joška, jak to uviděl, povdá, hej, pane faráru, ta se nechce hůkat, hen ta druhá. Takže mám na vás pár otázek jako zpravodaj nebo seriou. Jak se cítíte před zahájením tohoto slavného obřadu? Teď už dost na hovno. Co ty? V pohodě? Já radši nic neříkám. Dobře, tak. Hoši. Netoč, prosím. Proč? Nechci být celebrita, vole, jako ty, vole. Jaká pak celebrita? Teď už. Čau. Já vás tady vlastně vítám jménem Jara Báčku, moje kolegyně, která to vlastně vede společně se mnou, hlavně teda ona, tak se omlouvá, nemůže tady dneska být, tak já doufám, že to zvládneme tady s mým kolektivem a s dětským tady kolektivem, dobře. A na začátek vlastně vám zaspívají naši tři zpěváčci, kteří postoupili vlastně v Mikulově do dalších kol a zaspívá vám vaše domácí Simča Černošová, potom Tomáš Ledvina a Klárka Štiksová. A potom vám vlastně zatancujeme nějaké tance. Děkujeme.
začátek zbudí, jo. Všude plno zlata vody, zbláznila se na jahody. Všude plno zlata vody, zbláznila se na jahody. Na jahody červené, kady na ně půjde ne. Kady, kamarádky. Zabavila aj zahrádky. Ten, co byl v loni dobrý, ale ten druhý je malej. Kamarádky. Zabavila aj zahrádky. Mikulovském zámku hrajou na cymbálku, všichni pany poskakují, pojďme mi tam Janku. Všichni pany poskakují, pojďme mi tam Janku. Nepůjde-li Janek, půjde Florianek, bude také poskakovat jako Tatrmánek, bude také poskakovat jako Tatrmánek.
Lidé slyšte, lidé novosedelský i přespolní, dnes máme velký den, přijel k nám zásná návštěva, pan baron von Tiefenbach s paní baronkou. Pan baron provede vizitaci ve vinných šencích a vinohradech a pokud nezhledá žádného zlořádu a vodou pančování udělí právo vinného šenku. Pan baron dává milost jeho doprovodu. Neurodilo se. Dankeschön. Thank you.
Pak přikazujeme, aby hostům úslužný byl, šenk a sklep čistotě udržoval, býců v nich netrpěl, doby zavírací dbal, míru poctivou dodržoval a naléval, o víno bílé i červené poctivě se staral, patoků ní žádných nemíchal, na to, aby lid obecní řádně se bavil a veselil, ale tak, ale aby šťastně z rána role a vinice mé obdělávat ji mohl, na to, aby dohlížel. Tady máte nějaký vklad do příští sezóny. Abrite sa mnou.
Thank you.
Aby k hostům úslužný byl, šenk a sklep v čistotě udržoval, bíců v nich netrpěl, doby zavírací dbal, míru poctivou dodržoval a naléval, o víno bílé i červené řádně se staral, patokůní žádných nemíchal, aby oděv či suknice nebylo nutno prátit. Na to, aby lid obecní řádně se bavil a veselil, ale tak, aby již časně rána pole a vinice mé obdělávat jim mohl, na to, aby dohlížel. Panu baronovi nutno připomenout, aby se tolik nenacpápal, nepřijde do zadnice, říkala balonka. Tak tady baroni. Další štěch. Zvajte, je to chlupka, zvajte. Já, je zvajte. Punto. Dám, ale kde jsou, já jsem zborčil dát dva nevím, aby podělal. Nezmiňuji.
Nicolò.
Právo vinného šenku. Současně pak přikazujeme, aby hostům úslužný byl, šenk a sklep v čistotě udržoval, píců v nich netrpěl, doby zavírací dbal, míru poctivou dodržoval a naléval, o víno bílé i červené řádně se staral, patoků ni žádných nemíchal, aby oděv či suknice nebylo nutno práti, na to, aby lid obecný řádně se bavil a veselil, na to, aby dohlížel. Kdo chce určáček? Šup. Vy asi najdete čas. Oni můžou jako první právě, jsem těch se rozdíval. Hele, nalím ještě. Jo. Hm. Už piju. No, ty
Oh.
Řekni mu to si kurvole. Nemůžu vědět, že... Nemíš?
Červený. Jste mu neměli říkat, byla by sranda. Na to, aby obecní řádně se bavil, veselý, dohlížel. Je od vína. A další je dobře vychovaná. Maminko teda hloupou důlku. Děkuji za udělení výšenku a rád bych vás přivítal naše malé vinařství. Je tady malé pohoštění a doufám, že se vám tady bude líbit a i chutnat. Děkuji a děkuji za návštěvu. A až si mě vám bude za mnou ani Pojď!
My, vysokouvezený Krištof Stephen Bartu, udělujeme tímto milostivě vinařství Baltice víno považte právo vinného šejku. Současně pak přikazujeme, aby majitel hostů úslužný byl šejk a sklep čistotě utrzoval, víc u nich netrpěl, doby zavírací dbal, míru poctivou dodržoval a naléval, o víno červené i bílé dobře se staral, patoků ní žádných nemíchal, i když tradice hovoří o tom, že v tomto vinařství to nepotrál. Na to, aby lid obecní řádně se bavil a veselil, na to, aby dohlídil. Ale už to padá. Thank you.
My, urozený pán Krištof z Tiefenbachu, počase navštíví vše panství své a shledaši, že můj lid podaný dělný a pilný je, rozhodli jsme se takto. Lid obecný může tento den odměnou za práci na rolích a vinicích mých veší veselosti a bujarosti, co slavnost vinobraní slavití. Tímto mu uděluji toto právo. Ti bohové
dvakrát bakanty se nám nějak přemlužili. Ano, ano. Budu tomu sebou mesi pomoci. Richtáři, předstup. Tobě pak přikazuji, abys tento den lid obecně řádně pohostil, na to, aby mezi sebou sváru netrpěl, na oddanost pánu svému pamatoval, na to, aby přísně dbal. Přílišné veselí však nepřeháněl. Trůjku opojenému s mírou jako hovado holdoval, ne ono hovado ví samo, kdy má dost. Dále ti přikazuji, aby zdohlížel, aby lid obecný po hospodách a žencích zdejších řádným placením majetek náš zvyšoval a množil. Toho pamatuji. Může se vzdát lidi, hotaři, slyšíš-li mě, a jsi-li schopen. Ty, který si naše vinice hlídal a k naší spokojenosti přeživli nekalými ojdiu, perenu spoře, slučkám a všelkým dalším potvorám a hadějti chránil, sklep před jinými muškami zavíral a pobudy. Nikdo se nesklepuje. Zavíral a před pobudy, jež náš skvělý mok popíjeti zdarma chtěli od sklepních dveří odhájel, buď tento slavnostní den ostražitý a zlodějiští a lapky do připravené šatlavy odveď. A vy druhý den pro výstrahu všech, kteří z naší úrody by chtěli vlastní prospěch míti, na pranýř vystavení míti mohli. O uprchlících hovořit nebudu, neb naše ozbrojené síly, naši mušketíři, armáda naše udatná nás snad ochrání. Zároveň xenofobem označen býti nechci, neboť jsem obyčejný otec, jemuž naše krásná Morava, naše krásné děti na srdci leží. Tak přikazujeme my, urozený pán Krištof Stiefenbachu, dnes. A nyní se již bavte.